Dave, všechno tam. Všechno. Dobrý den, tady dobrý večer, je docela podnebí. Máme tady taky Airspirit, jsme Tesco, Legiany. Jdeme do garáže. Jdeme do garáže. Jo, jde za parko. Ano. Jsme v garáži. Tam pouze jsou to garáže. Hraje muzika. Hraje nám tady taky muzika, která je nadčasová. Vortov. Ale to není. Call of Duty, dělej. Garáže. Věděl jsem. Pozor na ně, je to tady nějaké. Nechoj si tu. Normálně to pořádá. To je Modern Warfare 3, ty vole. No. Máme tady vstup. Vstup je do Tesco, velká centrová Byla? Svět na lid. Takže nejenom, že už mám Příbram, ostudu v Příbramě, už mám ostudu i v Praze. Ano, to je ta jela dobře. Točka. Dávej to. A to podpůjme. To se nevidí každý den, jenom pouze v Praze, každý den. Máme tady předplatovací komoru, aby jsme mohli tak to jo, to nás uvědčí. Prosím vás, pojďte všichni, jdeme. Kdo to zmáčku? Nosnost to má 30% alkoholu. Ale máme první. Zmáčkej. No, už to je. Hej, vidíte, dvě a zmáčí to. Víč je to rozbitý. Do podzemí jedeme. No, jedeme. Zabit. Ty jsi idiot, jo? Já na to viděl dnou. Hej, cože? Nech to vole, já tady budu zítra. Toto v Příbrami opravdu nemáte. Máme. Držte se! Nový horor výtah. Držme! Cery! Já se zabijem! Ano, svítí to tam. Cože? Co? No, jsme tady. A nemůžeme vylézt! Teď omezte ostudu na minimum. No, na moře je McDonald's. A je tady Bila. To je moje. Pozor, máme tady eskalátory, ano. Jo? Neboli jezdící schody? Ano, nikde ve světě toto opravdu není. Je to opravdu nevídané. Do písky, schody. Švěj. Začnu mužit a vrát. To je vůbec nevím nespět. Mají tady Starbucks. To je všichni do vás. Hej, můžeš vyhrát malý iPhone a iPad. S tím lidem je tam skočit. On tady chce na vás skákat. Nebyli jsme v víkendy, kde to je ne. Do podzemí, jo. Tady no. Jsme nebyli. Počkej, jdi do píči, ty magore. Bacha, ty. Je tady má to málo. Tam nádi, no. Jdi do píči, nádi. Jinak jdeš ven, jestli se tady nezavřil. Jde čura. Vyhoď ho, jdeš sády. Vynes ho. Co to máš? Tak to, co to máš? Šej na mě. No, nešáň, já na tebe nešáň. Co to máš? A mě ode mě si nechtěl ty zobáku tam nic. No, už je tam. Tak si to ne. Tam je pevné šupenství. Ty jsi hodná holka. Nejlepší známka v mým životě. Jem? No, sněží dál. Tady je taková zima, že až sněží. Ty garáži sníží. Ne, to Richard, to... Ty jdi do mě a kupím pečeba.
Kdo si už to druhý udělal, co máme tam? Cože, DC karta? To jsem říkal předtím. Když tady bych stále předtím. Ale co tam, si tam ještě ten týpek z Dunava z Čuměla. Do Čuměla, to bylo z toho. Já neřík, že tady nebyla. Hej, se zpěj to, Richarde, jsou otlačený. My máme ještě kůru. Máme kůru. Hej, ty máš slang jak svině, Dejdo. Slang jak svině, máš nějakou kůru. Ozdrabnou. Enči chutná rohlíček, jo? Libovouk. Libovouk. Míša upekl. Abych tě nechyt pod krkem. Kluci, hele, zráz. Ale přišel tam, byl takhle okrej, byl to sedačku. Hele, tak půdruji, jo. A upadlo mi mej dlhoši. Kluci, hele, pane Valto, vy jste dobrý. To je zavěděl, to je tady zavěděl. Tak ty jelence, kde jsou ty jelence? Ty, tamhle, za Prahou, ne? Tady ještě, jak jsem mazal tu tabu, a pejte, tam se a von prej. Pane, ale mějte se už posadit. Ká tady šaškujete. Já bych to... Na čudí, dělej na čudí! O, dělej na to. Hej, dělej, open. Hej, tady nikdo není, tady je hezky. Vy jste jak pán ptáček. Počkej, lampu se. Sejno. Juicy. Jamy, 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 ne, opravdu. Kdyby to nejde na stranu. Já jsem se z toho postral. Já se pobleju. Kontroluj si tam, jestli tam něco není. Podrž mě, vole, asi to musím otočit. No, ty je idiot, ty vole. To je to necelo. Snášel už mi na frontej, bo já jsem měřím třeba na volce. Já ti to štume. A mě už natáčíte, vy smrdí. Ne, ještě ne právě. Ještě ne, já to šteluju. Už mi na frontej, bo já jsem měřím. Na volce. To je špatné, jo. To je hovno, to je. Lez. Lez dolů, ty Spider-Mana. Já už je mi kazila, to není. Tak běhaj. Tady běhaj čum, tamhle. Dobro, hej, gazela. Hej, tamhle gazela, dělej. Trhej. A za ne. Tamhle gazela. Ne. Já jsem normál. Čumek nám se otáhá úplně do čí zárny. Zakazila má. Cože? No gazely. Jaký ty člověk? Gazel nebude chodit s helmem, ty vole, s helmem. Tady je zebra. A tam pak dole. A kde je lev, ale? Kde co? Dělej, to je zebra, sežerý. Mámo, čau! To je neslušné, Bugaj. Neříkám čá. Hey. To je Lucka, ty. Hey. To víčko nezahoď, ty vole. Ty se to ještě máš, ty vole. Přehulé, no. Dlouho ráno. Co? Já jsem se nekoupal ráno. Proč říkáš, kdo se chtěl vykoupat ráno? Příš večer.
Já to ráno, stíhal to ráno. Ty král. No. No. Tak někdo se ráno musel koupat. Co jsi chtěl říct? Ráno. Já říkal, jak jsme sem ráno dlouho jeli. Oblehlo se teď. Letíme domů, nebojte se. Jsi na vesmírný výpravě. Jsme, máme problém. 2299 kontrolu. Vypni to. Počkej. Battlestar Galactica. Battlestar Galactica. Já to neznám taky, já viděl jenom název na tom, na liště v setboxu, ale... Star Wars nebo Star Trek? Kapitán se popadá. Bazinga. Ty já to neumím. Už? Ty neumíš udělat to? Já mám zmrzlý ruce, kouva. Já taky nevím. Co je, vole? Ty čumíš Lukáši? Jo, to jsi. No, tak to bude. Já se tam vidím. No, ty se tam nevidíš. Ale. Ne, vůbec, tak co to je to? Já nevím. To je do budoucnosti, takhle udělám. Takhle, no jo, ty vole, on to předpovídá budoucnost, ne. Zapomíná. Opakuje budoucnost. On to zapomíná budoucnost. Zapomíná. Angie už spí, čo, posvět na něj. Posvět. Jo. To bude dobře. To bude dobře vidět. Jde domů, čau, dobu. Jde domů. Vovko. Letíme domů, jasně. Co čumíš, vole? To malá sedačka pro lidstvo, ale velký set pro člověka. Set. Je to malá sedačka pro člověka, ale velký set pro lidstvo. To nejde, ty jo. No, jsi tě poblejt. Je ti to tam malo vyndávaj, ty petardy. Ty. To jo. Super gengy petardňáků, ty. Mistrů petardňáků. To je skupil. A mistrů petardňáků. Petr červený shotguny, chápeš? To prostě... Ty červený shotguny. To je prostě, shotgun. To je tady ilegálně prodávaná věc, to nechceš, že než jdeme na černém trhu. Headshot. A pak tam máš ty černý satan. Prosnáš ho dožít. Máš černý satan, to je ta největší luxusnost, co tady můžeš mít. Černýho satana. Prostě dělá bo. V zadku. To jsi zvířátko, to se jmenuje černý satan. No, já myslím, že chceš černoch na dodatku. No možná. Černýho satana úplně. Jenže bych chtěl asi Bůh také. Největší tě. Největší, tak to jde na to. Já musím. Tak nějaký efekt, ale když tam hodím.